Je humanitární krize, máme ve škole 27 dětí ukrajinských, úplně bez problému to zvládáme, dokonce první ukrajinské děti už poráží naše lemply. Mám 3 děti ve školce, je to naprosto normálně zvládnutelný, polovina Ukrajinek už má zaměstnání. A to je přesně ono, kdyby ona aspoň říkala názor, jo, alebo politický, ale to je koště, který podněcuje proti Ukrajincům. Prosím, naposledy zaznělo... Proti obětem humanitární krize. Pavle, nedělej to. Nedělej to. Ne, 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 ne. Pavle, a dost. Prosím.